Tak dneska jsme s Kalským v Hrmíku, aj u Mčice a něco výkyky a mám tady hostky. A něco řekne. Čau, čau. Momentálně se nacházíme tady u nějakého skálního mlýnu, jak tady říkal. Skálského mlýnu. A tady rovnou jdeme na Plzeň, jo, tady vidíte to. A jdeme se ožrat. A co tomu říká Evička? Čekám malýho, tak no, malou. Ne, čekám malýho Frantíka, víš to. To ještě nemáš prozrazovat. Tak, my pokračujeme. Tady se ještě podívejte. Jo, jdeme tady do hotelu. A je hotel v Křivěčku. Taký hosta to už znáte, takže... Tady vidíte. Ne, já cítím krávu. Pane Evička, tady cítí krávu. Tak bych chtěl, tak může kouřit trávu. Teďka víš, vyvinutej čich jak pes. Že vy až tak? Jak můžete, že jsme přijeli autem, jo, lidi? No tak to zkazí, já se říkám, že jdeme na, ten, na tu Plze, že? No jo, tak to nestříháš. Ale já nikdo bude říct. Já nevím, kde spíme, víš? No hele, řetvíčka nechcete, nebo co to je? Řetvíčka, ne? To není řetvíčka. Je? Nebo je? Rajče, ne? Ale hovno, je to řetvíčka. To je nějaký moc... Jak to? No, je tam to, pak uvidíš video, já to mám natočený, no. Tady by bylo vlastně tam vzpomínky ze školy v přírodě, že jo? Protože jsme tam byli, že jo? Jako jsem myslí, že jo? Nějaký fotky. Už jsem tady nebyl dlouho. A jakém hotel? Si myslím, že se tady můžeš jít vždycky. Je? Přemýšlím, mám udělat kvůli ten táborák. Kvůli šopa. No, to nedaří. Jak to? Je dřevo, vidíš, musím někde sehnat. Jižanskanské je, ne? No, tam je hovno. Není? Měl jsem, oni mě ukradli. Vidíte, kaj se přihlaške k to byl. No. Někdo mě ospoň, ježiš, bazén. Co? Bazén, to natáčí. Počkej, já musím. Kaj má i bazén. Musí, jo, je. Já musím všechno školu. Nemáme povolení točit lidi, takhle, ještě nahý. Franko, co je? Co můžeme točit? To nám nikdo neřeká. Půjdeme se podívat po tom, co tady mají, dáme si nějakou limču zase. Jak Franka z toho výletu zase má. Dneska jsem ho musel vytáhnout. Lidičky, kde je jedna? Jo. Tak si klidu prondeš. Trošku. No. A vysrat oko nechceš? Jaký drží, ne? Jaký drží. Ty vole, starý komunistický lampy. Takový jsme měli na Vinohradech. Tak já jim kafle, ne? Co? Když bývali na školu v přírodě, takový lampy bývávali. Takový, jo? To jsou komunistický starý lampy. Franko, nemáš oheň? Počkej. Ne, musíš přesat kamínkama. Jo, máš štěstí, no. Počkej, mám štěstí. Lidi, jeden chlap, co natáčí traky, říká, nekuřte, není to zdravý. A já říkám, kuřte, je to zdravý. Ne. A PKS ještě. Počkej, já bych fotil. Tady je hovno lidí. To je lidský. Tady máte tenisový kurty. Jo. Na rekreáčku ideální. Jinak jsme tady, tady jsou lesy, můžete chodit na houby, ale Franka vám řekne, že houby nemá rád. Já jsem je nejedl jako, už jako malej. To máš blbý, jo.
A co ty máš, Evě, ráda za houbu? Já nevím, mě to je jedno všechny. Za houbu mu komůrku červenou. A lisohlávky. Ty doporučuju. Hlavně lisohlávky uděláme Bouškovi a... Ne, mu uděláme něco silnějšího. Třeba ty mu komůrky, víš co. Ale pořádný. Kajmákem. Ohniště, ne? Ohniště. Můžeme si tady udělat pekáčky. No, to bys tím nemohli, jo, ale... No, i... Takže bych si... Kajmáke, kamerin. Kajmáke v ohniště. Tady to vypadá dobře. Kajmáke takovýhle... Krásný skalský rybník. Normálně to je mokrý. Rosa. Rosa. A mokrou má je voda. Já mám... Tady má ke takový na kávičky. Tak a teď tam skočíme. Tady by se dalo... Má ke čistou vodu. No, jeden je městský. Tady by se dalo aj plavat, ne? Tady má ke loďky. To zamčený lidi, takže nemůžeme se snažit, bohužel. Škoda. Ale komáři tady jsou hezky. Rákosy. To jsou vlastně ti afričtí, ne? Nevím, jak to koušeli. Ti velcí nekoušou. No lidi, my budeme pokračovat dál po huse. Takže mi pokračuje. Ale jako jak bažina. To já mám... No, jen já mám pantofle. Já taky, tak co? A Evička si koupila nový pantofle. Jak dostala. No zadarmo, nový boty, neber to. Lususní. A co komu Franko říkáš? To ty místa, který člověk nezná. Ty to neznáš, jo, ale... Je sezóna hub? Vysohávka, ne? Jo. Jo, Boušku, na. Ne, Boušku, Bučku. Buček, Buček. Buček, co má rád pořádně. Lustý Buček. Já si... Jo, my jsme tady u těch lodiček. Na molu. Na molu. To propadlo, ale... No, tak buď teda. Je, vás, macha. Lidičky. Tady máte lodčí. Tak Berču, jo? Tady má... A taky se musíš trochu šetřit, jo? Konečně kvůli šetřit, tomu zdravotnímu to srdce, tyjo, stavu svýmu, no právě. Vidíte. No, a já za chvilku přerušíme. Jak teďka? Takže lidi, vidíte to? Milan už je v loďce, ale je to takový docela nestabil lidi, kurdík. To víš, už to má svý roky za sebou. To víte. A natoč mě ještě. Tak se točím. A jim? No jasný. Vyfoď ho. Jak tam sedí. Lidičky, pohodička, rekreace, ne? Vínečko?
chvilku vám se zahoupeme. No a najednou hop tam, ty vole. Neskoušej štěstí, ty vole. Vyfoď ho. No jo, tak já se k tomu nedostanu. Ukáž, já to přepnu. No. Dobrý. Můj koleno. Proskalýho děkka už to není. Ježiši. Jau. Tak dobrý. Ale zabij se a uteď. Musíme. Já jsi to viděli. Na káči? No tebe. Já jsi to viděli. Něco pro vás jsem musel udělat. Dobu viděj. A poples. A my pokračujeme vážení. Tak, a jdeme. Tak co říkáš výkonu mýmu? No výborný. A na lidský výkon. Fuj, tady je samý bahno. Tak dneska nečekal, že do loďky. No. Na ty táboráky. Na Merkota. To je krása, co lidi? A my pokračujeme. Třeba ještě uvidíte něco zajímavého. Třeba Praga skočí do vody. No ten jo teda. Tady máte takto. Na ryby tady nic nemají. Já co, no, líbil by se jako Bouškovi? No to nevím. To asi ne. Ne, Franko, teď máme dřevo, co si berem. Do tomu táporáku. No, už si to vem zase. Tak kolegyně přidala to. A tady máte. To prvé, co by tady bylo, kdyby se jí to líbilo. Tak Franko, ty můžeš byl z nás na dominantském rybníku, kde to je lepší. No, tak tady máte šipečku nějakou. Tam to bylo větší a tady větší klid se mi připadne. No, tady je takový. Tady je větší klid. Tady? Tady máte zápas slunce. Jo, ty máš můj kabel, že jo? No. Zajímavý, já jsem tam vlezl. No. Já co, můžu kdyby být indiáni, jakých? Já jim něco jsem jako nohy, tak auto. Co mě za co zákaz? Jo. Kam jdeme ke kakle? Pěšinko. Tady má kepi a krásný vín.
Tady jsou rekreační chatky. Někde mi takhle. Na tři chatičky. No, to máš ubytovací, ubytování. Jako hotel něco. Jo. Nemá to. Pěkný. Nám to tady máš i další loď. Škoda ti, že kolem měl pádla, já myslím si... No, tak to je kdo zapučená. Ale tady máme surfing. Surfarský. No a my jsme tady na druhé straně. Tady vidíte. A tam je hráz. A nezdělá se kýkají kavolka trochu hřezdavá? Jo, je to takový nějaký hnědý. Tady asi budou žaby. Je to takový hřezdavý. Myslíš kvůli tomu? Hm. A nebo je to posraný od ryb. Takže je všechno. Tak já je jako za chvíli vstupnu. Chatky. A pokud budete kýkat, přijete sami na Bystřicko, na Vysočinu a uvidíte sami. To je pěkný. Jako. Nahoru. Já ti můžu říct, že jsem tady pěkně dlouho nebyl a mám to tady kousek, že jo. To bychom museli jít asi, která to takhle pohled cestou do spodní. Jestli chceš. Tady mám ke výhled na ten hotel. Tak já se s vámi loučím, mějte se, dávajte oběd, lajky a čau. Lidi, ještě se vám hlásím jednou, Godartek. Jak jsme tady na té verandě, jak to tady vypadá. Vidíte, Ličko. Tak tady máte takový výhled z vrchu. Tady máte ten hotel, pokoje, že jo? I jako přivězdičkový pokoj. A tady máte ty tenisové kůrky, jak jsme šli. A tady máte ten rymík. Tak jo, já se s váma loučím, lajky, oběry, tak sledujte nás, svět, kolem nás. Čau.